Smrtonosná směs. Smrťák. Smrtelný dortík. Jo, Mordýřské makarony. to ujde. Hadí jedy jako krev. Hurá, Kyanidový jemný koláč. fajn. A co polárkový dortík s arzénem? Dám do kotletek strychnin, s bolehlavem povařím, přidám ještě parafín, zahřeju a uvidím. Dám radši 2, proč ne? Nakapu tam opium, s pijavicí ještě rum, ropuchou to dozdobit. Co to trochu opepřit? Ne. Je, pardon. Rozpustím teď arzenik, ve sklenici narkotik, bobří olej namíchám, na oheň to všechno dám. Ne, dám radši 3, proč ne? Kapku hadí krve mít, to se začnou věci dít, lepidlem to zalepit. A co to trochu osladit? Ne, no tak ne. Dej jet krysí do piva, kobru stáni zaživa, nalej na to sladký džos, je to vážně děsnej hnus. Ne, já už to sladit nebudu. Z mandragory kořen vzít, hnilobou to přizdobit, tohle bude teda go. A co takhle vitriol? Ne, ale jo! Aha, já věděl, že je to dobrý nápad. Mražený dost arzénem, my teď všechno doženem. Každý kolem řeky Nil, teď uvidí jak krokodýl. Jí, dá.